Jedna z nejstřeženějších hranic světa se nachází přibližně 60 km od Soulu, na začátek demarkační linie, která tvoří 250 km na délku a 4 na šířku nás přivezl autobus. Vystupujeme a přebírají si nás členové americké armády. Nasedáme do speciálního autobusu, který nás veze do Panmunjomu. Fotografovat a natáčet můžeme jen na vyhrazených místech a přichází důležité upozornění. Směrem k severokorejské straně se nemáme smát ani gestikulovat. Vesnice už je sice zničená, ale budova, kde se v roce 1953 příměří podepisovalo, stojí. Protíná jí hranice, jednací stůl má stále puštěné mikrofony a hlídají celou budovu přísní a zle vypadající vojáci. Jak říká premiér Bohuslav Sobotka, bizar. Místo. Bylo to absurdní místo a hodně to vypovídá o tom, v jakém stavu je náš dnešní svět, mimo jiné také proto, že stále mohou existovat takové režimy, jako je ten současný režim v Severní Koreji. Dvěma kroky přecházím na druhou stranu stolu, to znamená do komunistické KLDR. To český premiér odmítl. Musím říci, že se mi nechtělo jít na tu severokorejskou stranu. Nasedáme zpět do autobusu. Letmý pohled na území Severní Koreji, fotka a míříme zpět do Soulu. Severokorejci si nás také vyfotili a to pravděpodobně pro účel hlášení. Že nás tam fotografovali, pravděpodobně podají hlášení o naší návštěvě. Z korejské demilitarizované zóny Matyáš Kajzer.